co kdybych vám řekl, že z vás udělám boháče? Přistoupil k dohodě. Je to krádež obchodního tajemství. Je to šance, na kterou jste dlouho čekal. Která mu přinese spoustu peněz. Jack Goddard. Adam Cassidy. Ale také problémů. Jsem z FBI, kriminální oddělení. Nebezpečná hra na dvě strany. Myslíte, že vám Wyatt nacpe kapsy a nechá vás jít? Nevím, o čem to mluvíte. Se mu brzy vymkne z rukou. Končí. Skončíš teprve, až já řeknu, že jsi skončil. Máš dva dny, aby se sloupal do Baconu. Jak pokračuje Isyon? Slyšel jsem o něm podivu hodně málo. Vede si dobře. A co okora? Je to něco, co nikdy neokopíruješ. Opravdu ne? Špionáž. V neděli ve 20:15 na JOJ Cinema.